Zdar lidi, tady jsou Dača Filmy a já vás vítám u dnešního videa recenze na animovaný rodinný film Scoop. Ano lidi, já vím, že Scoop byl před několika měsíci v kinech, ale já jsem na tomhle filmu nebyl. Kvůli pandemii, kvůli tomu koronaviru se ty filmy furt přesouvaly, odkládaly a já už ani neměl ponětí, co v tom kině je. Sledoval jsem Scooby po internetu, vlastně kde kuluje, nakonec jsem si ho musel stáhnout, protože jsem ho chtěl strašně vidět, tak jsem si před pár týdny ho stáhl a viděl jsem ho. Bohužel kino, česká kina ho vlastně vysílala jenom s českým dubbingu, takže pro mě to bylo zklamání. Já jsem se těšil na ty anglický dubbery, že jsem chtěl slyšet originální hlasy těch animovaných postav a bohužel mě to zklamalo, no. Celý film mě sice ale nesklamal. Musím říct, že stopáž tohoto filmu je 1,5 hodiny, což je klasicky animovaný film. A já vím, kdo je fanoušek Scoobyho, tak musím říct, že tenhle film hodně zklamal. Já jakože jsem docela velký fanoušek Scoobyho, když jsem malý, tak jsem na tohle Scoobyho koukal na různé řady Scrappy a Scooby-Doo, co nového Scooby-Doo, Scooby-Doo záhady, SRO a další řady, nebo i dokonce i filmy, hrané filmy a tak, takže jsem na tuhle tu partičku Velma Daphne byl docela jako hodně závislý a myslím, že i většinou všichni diváci. Samozřejmě Scooby-Doo je taková, jakoby... taková animovaná série, jako je například SpongeBob, Tučňák z Madagaskaru. A když jsem se dozvěděl, že po dlouhé době má Scoop vlastně docela i takový velkofilm, že vyjde v takový animovaný verzi, tak jsem se jako docela divil a řekl jsem si, to by mohlo být bezva. Jakoby moderní technika, jak víme, jak je na to s animovanýma filmama hodně dobře, že dokážou už tam prostě animovaný filmy udělat strašně výbornou krásou, takže jsem se na Scooba ohromně těšil, když jsem viděl, kdo ho mluví. Nakonec mě ten film ale zklamal. Od začátku vlastně toho filmu, kdy se vlastně těšíte na tu partičku, jak tam vidíte prostě Scoobyho, tak prostě ten začátek je dobrý, jo. Funguje tam ta nostalgie, seznámení vlastně Shaggyho a Scoobyho, to bylo tak krásný, ježiš, jak tam byli na té postavě, mi tam tekla slzička prostě, jak se seznámili vlastně Shaggy ze Scooby, bylo to moc jako pěkný Scooby jako štěňátko a pak jak se postupně seznámili i s tou partičkou. Když partička byla pohromadě, jak jsme na ně zvyklí, tak to bylo bezva. Ale když se pak Scoob a Shaggy od nich rozdělili, tak prostě to bylo špatný. Když se partička Scoobyho rozdělí, tak je to fakt velmi špatný. My jsme zvyklí, že jsou furt spolu, vlastně dokud se třeba v nějaký chvíli nerozdělí a tak mají nějakou pást. Ale prostě v tomhle filmu měla být ta partička spolu. Samozřejmě, co se mi nelíbilo, na tomhle filmu byly ty superhrdiny. Samozřejmě ten pes, ten robot pes, ten byl fakt hustý, ty tam měl dobrý scénky, záseky, ano lidi, zasmějte se mu. Je to pro děti, ale i pro mě, pro dospělé, tak mě se to ohromně jakože líbilo, sranda tam byla. Ale prostě ty superhrdiny tam nemuseli dávat, prostě mně přišlo, že to až moc prostě namrdali na toho Scooba. A prostě se do Scooby-Doo vlastně nehodí ty hrdiny. Scooby je vlastně o to, že oni tam řeší vlastně ty případy vlastně a tam je tam strašák nebo prostě nějaký pirát nebo různý duchové a mají odkrýt masku a pod nich má být normální prostě člověk, jo. A ne, že superhrdiny mají být doopravdický. To se mi právě na tom právě nelíbilo. Že Scooby-Doo právě odhalují realitu a ne nad ty prostě mystérické jevy nebo prostě nadpřirozeno a tady se z nebe vlastně vznese superhrdina prostě a vím, že dnešní děti mají rádi prostě filmy se superhrdinama, ale tohle se fakt do Scooby nehodilo. Líbí se mi tam zase naopak, jak tam třeba mění prostředí, jo. Jednou jsou na bowlingu, jednou jsou na nějaký strašidelný pouti, jednou jsou na nějakým ostrově. Líbí se mi, jak jdou třeba za nějakým dobrodružství ten příběh. Nelíbí se mi, že už tam od začátku vlastně víte, kdo je ten padou, kdo je ten superhrdina. Prostě se mi vůbec na tomhle Scoobymu nelíbí, že ztratil úplně tu pointu. Úplně celou tu pointu Scooba. Že prostě Scoob má vlastně řešit nějakou tu záhadu a odkrýt na konci toho pachatele. V tomhle tom filmu lidi se toho vůbec nedočkáte. Tohle není film o žádným pátrání, vlastně ztratilo to úplně veškerou vlastně tu detektivskou, vlastně Scoobidovskou hodnotu vlastně tenhle ten film a to mě právě velice zklamalo, že tenhle ten film vůbec není o řešení záhad, je to vlastně o té partičce a spíš jakože o tom přátelství, no. Na konci filmu mě to zase bavilo, ten začátek a konec je fakt vynikající, to vás prostě rozbrečí, je to fakt dojemný a je to moc pěkný.
jako určitě na konci uroníte slzu. Je to hlavně o tom přátelství mezi Scoobem a Shaggy. Shaggy a Scooby, ty jsou ty hlavní a jsou to prostě přátelé na život a na smrt, jo. Takže tyhle ty dva to tam jako trošku krásně jistily. Ale jinak říkám lidi, samozřejmě mě mrzelo, že jsem si třeba mnoha herců amerických neposlech v tom originálním znění, jako třeba Zac Efron alias Fred, Wahlberg, který má hrát v Uncharted, tak ten měl dubovat, myslím, že nějakýho, ještě nějakého Beana, nebo já nevím, nějakýho prostě Briana a mnoha dalších, jo. Zasmějte se u toho filmu, určitě dětem to pusté, děti si udělají na to názor, udělají vlastní názory, samozřejmě je tam Scoob a superhrdina, ale prostě na tohle starýho Scooba vlastně to nemá. Prostě na starýho Scooba to nemá. Líbilo se mi zase ten začátek, jak jdou ty malí děti, ještě jako ta partička SRO do toho zámku, a to je veliká poukázka, musím říct, na starý díly, na tu znělku, samozřejmě každou tu znělku Scooby a Duba zná, Scooby Doo, Glipaxi a tak, tak to bylo opravdu moc pěkný. Škoda, že tam nedali víc takovýchhle jako písniček do toho, jako že byste zazpínali ty starý časy. Mně přišlo, že tenhle ten Scooby Doo nechce moc zazpomínat na ty starší díly, prostě na ty série, že to vůbec na to nepoukazuje, jen pár nějakých scének, ale prostě chybělo mě tam pak něco. No nic lidi, tohle je moje prostě recenze na Scooba, jak jsem to vnímal já. Určitě je to docela dobrodružná jízda s těma superhrdinama a já si myslím, že děti si to užijou, ale jako vy dospělí, možná děti starší jako já, kteří vyrůstali na Scooby-Doo, na SpongeBoboy a tady to, tak vás jako tahle ten film Scooba, novej 2020 Scoob, určitě, myslím, že asi zklame. Jsme zvyklí prostě na něco jiného. Tak jo lidi, Devča Filmy se s váma loučí u této recenze na Scooba, doufám, že se vám tahle recenze líbila, když tak dejte like, odběr, sdílejte, napište mi nějaký komentář, jak se vám to líbilo a tak, a u dalšího videa zdar.